Tak, tady jsou zaparkovaný auta. To je Honzi s Danou. Toto je Víti se Zuzkou. Toto je Simony s Honzou. Tam to je Ivety. Toto je Čonkovo Petra. To je moje, to je Máji auto. A dneska se sešli všichni tady, protože malá Maruška má narozeniny. Takže jsou tady všichni. Tady vydlabali takovýhle masky. Kam jsi dala to? Už stačíš? Dej to se, dej to. A dost. Přestav. Tady je malé Jirka. Ahoj, to je Bibika. Ne, ne, ne. To je hore, hlad máš? Jo? Máš hlad? Jo? Majzla. Ne, ty mi říkaj, dej mi říká. Tady se dělají řízky. Chceš polivku? No nechci, já chci řízek. A chceš... Jdi do ulici. Tady je Maruška, řekni ahoj. Ahoj. Ona má dneska, kolik je dneska, 4? 5. 5 roků už ti je. Tady je jeden pes. A proč jsi tak špinavý, Maruš? Kde máš ten svetý? Tady je jeden pitbull. No jo, malinký chlpeček. Malinký, ne? Dejte pozor na kluka, na malýho. Tady je Saša, tady má Ráda. Chama.
Sašo, pojď na kysela, prosvině. Bych se nějak braky je.